Šikej. Příští dávno, už je to více než 2000 let, se vydali Josef a Marie do města Betléma, protože císař, který tehdy vládl, vydal rozkaz, že se musí spočítat všichni obyvatelé. Každému, co jde do města, zmaž pocházel jeho rozkaz. Thank you.
Já jsem král Melichar a tobě, Ježíšku, nesu vzácný olej. Který učil lidi, aby se k sobě lépe chovali a snažili se žít v míru a přátelství. A my na jeho památku slavíme o Vánocích štědrý večer, když si vzájemně dáváme dárečky, jako je dostal malý Ježíšek. A také si zpíváme krásné koledy. Yeah.